Ahoj, já jsem Maky a vítám dneska zase u dalšího Arku s Vendou. Čus. Mi úplně vypadlo, co vlastně jdem točit. Dobře. Jo, chtěla jsem říct dobrodružňák, jo, divný, co? Ten už jsme Maky dotočili. Já vím. No, jinak v minulém díle u Vendy jsme vlastně skolili tohohletoho krásného dinosaura. Absolutně mám pár co to je. Stegosaurus. Přesně to. Tamhle teď jde druhej a to je takovej modrej. Jo, ten jsem ti, tamhle toho jsem ti chtěla, na koho teďka koukám, tak toho jsem ti chtěla právě udělat minulý díl. Ale ty jsi snašel tohohle. Nevadí, ale jinak tamhle teda ještě další třetí a zároveň máme tamhle dva obří diplodoky, co jsou ty obří dva dinosauři. Aha. A zároveň vidíš, jak tam chodí ta slepice zase podělaná. Jo, už jsem si ji všiml. Nevím, jak se jmenuje ten dinosaurus, ta slepice, vidíte prostě, jak tam chodí ta slepice a trošičku se bojím toho, že za chvíličku k nám přijde, takže doufám, že naše barikády vydržej. Snad jo. No, takže Vena už má přes 50%. 71 myslím. Dokonce. Dokonce, o, super. Krása. A my dneska máme v plánu, že bychom si udělali nějaké zbraně. Jo, chtělo by to konečně nějaký zbraně. Jo. Takže budeme prostě hodně využívat ty orečka, co jsme si tam natěžili, jak jsme byli u té sopky, nebo co to bylo. Jo. O, ta si nebyla ale sopka, nějaká ta hora. Ale to je samice nebo samec? Tohle to moje škoda. Samice a tohle to je... Taky samice právě. Aha. Tak možná tamhle přes tu řeku ještě tam je jeden, třeba to je samec. Je to možný. Já bych chtěla samce, aby jsme dělali malinký, takže já bych si to pak taky zkusila někdy ochočit. Možná si potom na tom díle uvidíme. Dobře, ale ne, že ne, ale začíná to tady být celkem dneska nebezpečný. Tamhle tímhle tím směrem, v bažině vidíš tamhle jedno, jo, jak tam pochoduje. Ten je, to je jeden. Tamhle je podělaná slepice a zároveň ještě tamhle tím směrem taky jo, pochoduje jo, jeden. Jo, taky už jsem viděla, jak tam někoho sežralo. Právě, no, takže lidi, držte nám palce. To zvládnem. No, doufej. Určitě. A jinak, takže půjdeme normálně na ty věci, zkusíme. Já myslím, že nemám všechny jakoby vyzkoumaný, protože mám menší level než Venda. Jo, já mám začít... Já mám teprve 29, totiž. Aha, no já mám 32. Už, takže tím, já bych možná to na tom... Možná na tom bych mohl začít dělat, ne? Na to bys mohl, no. Tak dobře, co chceš? Teda chceš to kopí? Já chci určitě kopí, protože samozřejmě kopí teďka nemám. Můžete si všimnout, že na dvojce nic nemám, no, pozor. Protože furt heníčí. To, co máme, tak je oštěp. Tak to, oštěp, to je jedno. To, co teď budeme mít, tak je kopí právě. Ježíš, všechno je to na stejný brdo. Já ti dám na stejný brdo. Hlavně, že to zabíjí, to mě nic jiného nezajímá. Ale určitě to chci. Jako, co si budem, je to pravda, hlavně, že to zabíjí. Jo. Jaďko, takže taká... mi nemáš se vyčítat. Dobře. Kopí, kolik za to všechno potřebuju. Jo, aha, takových málo věcí. Já jsem čekal, že to bude víc. Akát potřebuju teda ještě dřevo. Dobrý, mám teda všechno. Akát se nehnu z místa, super. Jo, protože tam máš hodně. Jo. Tak něco zkus vyhodit, jako dej se to tam na půlku nebo tak. No, to je to nejhorší pár, že jo. To bych si mohla opravit. Nebo možná to dřevo bych mohl dát na půlku. My nemáme žádnou kůži. Já jsem jak si šlohnul. Aha, já si říkám, že tam nic se není. Už tam je. Dobře. Já se furt nemůžu hnout, ale tak toho to není možný. Dobře, tak ještě rozdělíme ingoty. Ha, už můžu pomalu chodit. Sakra, to vakno se dala. Tak, dobře, zbraně na dálku nebo na blízko? Dobře, na blízko, jasně a... Jo, takhle, já to musím vložit do toho? Hustý, to jsem nevěděl. Jo, no, já jsem právě to, jak jsme dělali ty nůžky, tak taky jsem to musela dávat do toho a já si říkala, sakra, jak se to kraftí, ale přišla jsem na to, nůžky jsme dostali. Dobře, tak jo, hele, máš v té kovárně to kopí. Aha, už se naplně běžím. Já už ho mám v ruce, hele. A to jsi ho nemohl taky vyndat? Ne, tak se vem, ježíš. Dobře. Už na něj. Oh. Opa, dobře, mě by celkem reálně zajímalo, jestli má větší damage než to, co jsme měli. Počkej. Já bych řekla, že určitě. Oštěp je tady, ten má poškození... Tady má jen poškození zbraní 100%, co to je za blbost. Trvanlivost 40, tak uvidíme. No. Takže jdem někoho zabít? Už ne? Takhle jo. No jasný. Tak jako jestli chceš. Tak jo, jdeme ale na tamtu stranu, jdeme od těch příšer. Já počkej, já mám žízeň. Dobře. Moje klasika, já mám furt žízeň, jo, tady v té hře mě přijde. Hele, opice, chceš zabít opici? Ne, chudinka opice. Nech opici bejt,
to byl tvůj předek. Proč? Tvůj taky. No právě, proto ji nezabijím. Dobře. Jinak já jsem viděla tady, jo, to si vlastně můj zabil. To je obří trus. Fakt šelně obří, tady máš maky. Jo. Jo. Cože tam mám? Trus. Jo, no ten jsem už sbírala. Až další ještě. Jo. Hele, tamhle vidím kořist malá. Kam jsi šla? Tady nahoře. Jo. Tamhle tím směrem k tomu stromu, tam něco je malýho a to by se možná mohli dát. A furt tě nevidím. A, tamhle, ježiš, jsi úplně mrňavá. Jsem mrňavá, ježiš, co to je? Bude do mě útočit? Ježiš, marapočka, tohle bylo v nějakém seriálu, tahle ta příšerka. To bylo možná v Jurassic Parku? Jo, je to možný. Pachy, a to je hodná. Tak jo, tu necháme, ale to je hezká. No, to je ta, vím, že na ní můžeš jezdit, to je hodná. Hustý. A ještě někde to bylo. Ještě v nějaký, v seriálu to bylo, nevím. Nebo to aspoň mělo dost podobnou hlavu. Hele, tam vidíme. Kde, co? Tam. Byli. Ne, do želvy maky ne, fakt ne. Do želvy nejdu. A do stegosaura taky ne. Do toho taky nejdu, v klidu. A do koho? Tady něco taky šlo. Ha, tady. Naše oblíbená. Kde? Tady. Je? Yeah. Tak jo. Má hezkou barvu. Zmetku. Jo, my toho vidíme asi hodně. Dobrý, jsi dobrý. Bylo jaký rychlý. Že jo, a to jsem si jednou píchla. Maky, no. Tak si píchni ještě dál, jo? Jo, už je mrtvý. Já jsem zelená, takže houby vidím, jo? Prosím tě, kolik jich tady bylo? Nevím. Protože tady bylo asi 3. Aha. No vidíš, a bylo to rychlovka, ne? No, paráda. Tak nebyl jsem zpátky. Tak ještě, super. Co bych dneska chtěl ještě vycraftit, jak je meč? No. Ten bych fakt chtěl zkusit, proč mám zase žízeň? Protože je teplo a já už taky moc nemám vody. Ale dík jsme, já jsem vyšel jenom nahoru a prostě už mám zase žízeň. Jo, tak je teplo. Tak a prostě musíš pít. Já nevím, je přijde to, že není důležitý, normální, lidi. Já nevím. No prostě málo chlastáš. Měl bych asi začít, no měl bys jako začít. Já tak už běžím pro vodu. Kouknout radši ještě na to našeho stegosaura. Ne. Jsem unavená. 97%, takže to fakt je za chviličku. A už to budeme mít. A máš sedlo všechno vycraftěný? Jo, jo, jo. Tak super. Dále, ale já mám dokonce i hlad. To prase před tebou je tam. Jo, taky jsem na to koukla. A jak se mě naplní ten vak? Mně se ten vak nechce naplnit. Klikni na něj. Mám ho tam vůbec? Jaký zvláštní. Jsem se vykálil do toho, no. Do vody, jsi čistý. Piraňa. Ano. Suselek. Dobrý. Hele, tak se, hele, teďko máme šanci, Maky. Pojďme se kouknout hele, na opička. Toho naproti. No. Jestli to náhodou není samec. Jo, tyhle, já jdu zrovna od toho. Samice. No, to je trapný. Hele, zkusíme do příštího dílu najít samce tady někde poblíž. A nebo se koukni ještě tam na toho nahoře. Jakýho tam nahoře? Jak jsme tam nahoře našli? Hele, počkej, co je s ním? Jo, už stojí? Jo, už stojí. Jo? Asi, jo, osedlej pro jízdu. Super. Paráda. No, nahoře, tam jsme viděli taky, že jo, po levici jsme tam viděli nějakýho, tak tam bychom mohli nějakýho ulovit, Vendo. No právě, zkus se tam kouknout, nebo počkej, tak já tam, ježišmarja, ten je obří. Ježiš, to vypadá díky. Ale více je největší problém. Že se blbě řídí? Jak je pomalej. Aha, tak já tam budu asi rychlejší. No to tam budeš rychlejší. Dáme si závod. Ne? Dobře. Asi ne. Škoda. Bude fakt hrozně pomalej. Ale snaha to byla. Jo. Že jo. Hele, tak místo toho, ty běž teda tam, se kouknu, jestli tam náhodou nějaký jo, samec. Běžím. A já si... Černo, červený nebo takový rudej. Dobře, já... Jsem daleko, Vendo, musíš jít ke mně. Já se snažím. Já. To je nejhorší, jako... Fakt, jako tak 10 metrů a jsem u něj. No, těch 10 metrů mě bude trvat docela dlouho. Ježišmarja, začínají tady do mě útočit takový ty malý parchanti, co dávají srdíčka a pak... Ne. Už to jde? Počkej. Lepší. Lepší. Ne! Tak 3 metry. Já už koukej, zkus to. Ne. Tak co to je? Nevím ještě. Čekáte, on jde furt dál. Ježišmarja. Fakt jsem kousek. Snažím se.
Už? Samec. Kolik má level? Level 20. No, dobrý, co? No počkej, ten level 20, takže tím pádem, jestli si ho chceš ochočit, tak bychom měli na něj vytvořit hodně těch šípů. Jo. Takže to tak by šlo. Tak uděláme pak. Dobře. Ale víme, že tady je. No dobře, ale tak tím pádem, jestli chceš, můžeme klidně už na tom začít dělat teď. Tak pojď zpátky a jdem dělat ty šípy. Už teď? Nechceš? Já myslím, že uděláme ten meč. No to taky udělám přitom. To bude jednoduchý, pojď. Jo. Ale na blbý, že jako strašně na blbým místě ono. To věřím, no. Hele, uděláme to jednoduše. My do něj střelíme, on poběží za náma. Jsem dehydrovaná. Jo, on poběží jo. za náma a pak ho až tady skolíme, jo. Dobrý, takže v tom případě potřebujeme udělat... Já se musím jít napít. Potřebujeme udělat ty uspávací šípy. Na to potřebujeme kamenný šípy a narkotika. A ty Aha. narkotika, ty se dělají... Jo, tím pádem já musím ty narkotika, ty černý bobule, tak já jsem ti je všechny dala. Mám tady jednu. Jo, takže budou v něm, jasně, takže já ji vyndám. Potřebujeme hmoždíř. Hmoždíř. Ale tak já jdu sbírat ty. Jo, já jsem ten hmoždíř udělal. Kámen a kůže ještě potřebuju. Tak já to udělám. Udělám ty narkotika, všechno a pak si ho ochočíš, jo? Dobře, tak lidi asi to uděláme, protože já než nasbírám nějaké množství těch narkoberísek, tak to bude století, takže chvilku budeme čekat. A potřebuju, Maky, prosím tě, od tebe kůži. Kůži? Já jsem ti ji nevrátila? No, nic tu není. Mám jich 7. Aha, počkej, oni jich máme tady, já tak nic. Já jsem jenom slepej, nic. Okej, tak nám dejte chvilku. Nějak jsme to teda přechystali, trošku jsem to tady vyplenila, když si tady všimnete, a tak trochu i před tou naší ohradou jsem to vyplenila. Už je to zase takový holý, nic zeleného kolem nás. Jinak Venda už to hezky připravil. Ano. A vem všechny věci, doufám, že máš všechno. Jo, počkej, já ještě jenom chystám meč, protože meč ještě nemáme, ale Aha. je problém, že asi budeme mít meč jenom jeden. To nevadím. Kvůli tomu, že na meč potřebujeme 50 kovů? Okej, tak doufám, že ze zlata. No, nebo není. Z diamantu, není, nebo... Mně spíš přijde, že to je takovej... Jako, nic moc. Takovej, jak to říct, jak popsat meč, no prostě... Meč? Mačeta. Mačeta. Jo, je to mačeta. To je jasná mačeta, koukej. Jo. Mačeta, jo. Ne? A jo, kdyby možná měla ještě svým způsobem, jakoby jo, asi by měla trošku ještě víc, jakoby ten hořejšek, tu jo, špičku ještě víc jako silnější. No, jasně. Tak okej, no. No, nicméně. Já si vzala sebou jídlo, mrkev. Já ti jenom chci vyházet věci. Já, a mayo berry. Já ti chci vyhodit, vem si, prosím ti, tady máš luk. Jo. Proč to musím dělat já? No, budeme oba dva po něm střílet. Aha, dobře. A dám ti polovinu těch uspávacích šípů. Tady. Mně stačilo 10 na toho stegosaura, jo. Ono je možný, že jako, jelikož je to se vyšší. A jak se s tím střílí? Hele, prostě jednou, že si vám... Hustý. Jo? A máš už v tom ten šíp, nebo ne? Ne. Tak dej inventář. A dej ty šípy si přetáhni na ten luk. A ono se to automaticky jakoby Hustý. Vezme do toho, do té ruky. Já se ruším napít. Je hrozný lidi. Hrůzá děs. Zajímavé. Oho, to vypadá fakt hustě. Je to fajn, Hustý. Je to fajn takhle jako s tím lukem. Jo, já se taky napiju, je. No. Taky se napiju, teďka jsem začala třískat. Třískat? No. Co? Znáškala jsem omylem citrolo a začala jsem takhle jako bouchat do vzduchu. Takhle, já jsem si myslel, že ty jsi jako někoho začala třískat. Víš, ne. A nebo se sama sebe mohla třískat. Žvoca si. Tak, a kde ho máš? On byl tam vzadu zatím. A je to tamhle ten? Nebo to je ten modrý? Ne, to je ten fialový. Fialový? Jo, černofialový. Dobře. Tak jo, tak mě za ním doveď. A jdeme ho... Jdeme po něm střílet šípama uspávacíma, takže doufám, že to bude fungovat, protože jsme na to vypotřebovali všechno naše zkažené maso. Tak ho budeme muset najít, protože byl předtím tady. No tamhle vzadu je nějaký. Jo, já vidím úplně hovno. Pojď za mnou. Na vena. Pojď za mnou. Už běžím pomalu, ale jíst. Že tam vzadu? Ne. No nejde jí hrozná tma, tady se hoří nějaký. Jo, super. Tady, hele. Jo, to je on.
Je to samec? Samec level 20, ano. Jo. Takže připrav se, 3, 2, 1, teď. Počkej, jak se s tím střílí? Střílej po něm přímo. Střílím. On jde po mně. Pojď, přitáhneme ho k nám domů. Mami. Počkej, pojď za mnou. Pojď, přitáhneme ho domů. Běžím. A neustále po něm občas můžeš i střílet. Já úplně jako vůbec nevím, kde je. Dobrý, už běžím. Chápu, furt běží za náma. A je zvláštní, že docela rychlej, co? A s tebou chodí pomalu, co? No, jako jo, no. Hele, dobrý, hele, už je na světle, takže po něm začni asi střílet ty šípy. Doufejme, že teda těch 20 šípů, nebo kolik jich máme, bude stačit. Hlavně se vždycky tref. Jo! Je to tam! Jo. Dobře. Paráda! Tak musíme šoupnout ty černý, tak já mu je tam šoupnu. Jo. A ty ho nech asi jako dmudy, ať se nakrmí. Ať, jo. Dobře. Doufujeme, to bylo všechno? No. Dobře. Já mu tam hodím i ty i berísky a všechno, jo, ať má takového toho tam hodně. Jo, tady je v pohodě, tady je věcí. A je to teda samec, ty, ale tak já jsem fakt zvědavý, jestli bude mít mrňouse. Ale to asi si ještě jako počkáme nějakou dobu. Jako určitě si počkáme, to jako rozhodně, ale jenom jsem to strašně zvědavej, ty kráso. Kolik je zbylo těch šípů? 3. Já mám 1. Ty zelený? No. 3. No jinak mám ještě dalších 30 klasických. Chceš taky polovinu? Ne, k čemu? No to kdyby náhodou třeba ti někdo napadnul, ale chápu, tak ty máš teď ten oštěp. No já si taky myslím. Já mám mečando. Meč. Mně bude stačit ten oštěp, no a já budu asi ráda. Asi, myslím si, že s tím lukem bych se asi netrefila. Ne. Bych spíš začala jako panikařit a střílela bych všude okolo a jako jenom ne do toho cíle. Hele, bejt tebou, za chviličku... Ho nepoužívám, ne, je to jasný. Za chviličku se připravuju na to, že budeme mít palné zbraně. Jo, to už mi nevadí, s tím lukem mi to trvá, protože musíš jakoby vždycky natáhnout. A no, jakoby trvá to. Právě já chci říct, že... Sazenice mrkve! O, paráda další. Konečně. Jsem chtěl jenom říct, že nejdřív to budou takový ty primitivní pistole. Takže ty budeš stejně muset natahovat. Ježiš, tak tohle úplně nesnáším. A nebo když budeš mít třeba revolver, tak ten taky budeš muset přece natahovat, ne? No co? Ní. Jak ne? Ochočeno 5% a jet má jak v prdeli. Jestli chceš, dej tap, ti poradím. Dám tap. Dej tap a napiš gamma, jako gamma a mezera a dej třeba 3. Mezera 3. Vidíš líp? Oh, hustý. Jo? To je prostě jen pro lidi, aby jako taky něco viděli z té hry. Jasný. Protože ono jako občas fakt v té noci je tady fakt temno. To teďka jsem chtěla říct, kurvňa, co to tady letělo. Ale všiml jsi, že tady je mega hodně těch věcí okolo nás. Jak jako věcí? No těch paprsků. A jo? Toho jsem si nikdy nevšimla. Zajímavý. A už vím, co to bylo asi za ten stín tady. Protože tady vyrostly 2 stromy. Koukám, že jsou nějaký tady, jako že tady nebyly, předtím mě teda přišlo, no. 3. To je právě já. To je takový stín, já jsem si ani myslela, jak kdyby nad náma přeletěla nějaká kosmická raketa nebo něco takového. Nebo strašně obří pták třeba a oni to byly stromy. Víš, že lidi se si maky představuje takhle pod stínem. To jsou mých fantazy. Jo. Hoď mu tam radši narkoberries, ať je v pohodě. Já mu to tam taky furt šoupu. Já taky, já právě sbírám jak blbec. Právě, dej mu to tam, já teďko tak ještě mu tam taky jako hodím dvě. Jako ono celkem je dobrý, že zase tady něco vyrostlo, ale ono je blbý, jak teďka ochočujem, tak to fakt potřebujeme hodně, takže jsme hodně toho tady zničili. Právě, ale zase aspoň je dobrý, když to vyroste, tak nemusíte chodit daleko pro dřevo. Přesně, a vlákna máme v bedně 3 zadky. Jo. Jinak, já teďko momentálně furt očekávám každou chvilkou, že dostanu zase level up. Bohužel... Nechci nic říkat, ale tamhle je had. Kde? Tamhle na skále. Ho nevidím. Teďka se hýbe. A jo. A víš ty co? Jdeme vyzkoušet nové hračky.
Beru meč a jdem na něj. Já bych byla právě nerada, kdyby šel potom... No právě, tak ho jdem zabít právě. A nebo, ne, hele, jenom pozoruj, kam jde. Ne, Maki, jo. Já chci zkusit meč. Tak ho běž zkusit, ale já tě ale zachraňovat nebudu. Tak dej světlo, tam je tma, tam nejdu. Nevím, kde je teďka. No, tady. Já už ho vidím zase. Tady je. Hadisko podělané, no pojď sem. No pojď. Co? Počkej, to si to jako zabil už? Jo. To ten meč je tak dobrý? Myslím si, že ten meč je dobrý. Chtěla jsem říct, že, nebo myslela jsem si, že řekneš, to jsem tak dobrý? Ne, to ten meč je tak dobrý. Ale, ne, ale jako ten meč teda jako vypadá, že je fakt dobrý. No tak doufám, že ti dlouho i vydrží. Já jsem toho hada fláknul tak dvakrát. No vždyť to je dobře. A mám novej level. Hele, mám maso. Paráda. Syrové prvotřídní maso to je. Prvotřídní, prvotřídní, jo. Fakt se tam píše jako prvotřídní. Dobře. Hele, já se dokouknu, co jsem teda za nový věci. Už mám 13%. Sedlo pro teror ptáka. Co je sakra teror pták? Nevím. Dřevěná platforma na strom. My můžeme zbydlet na stromě? Co? Proč já tady asi tady ten krásný strom u nás hezky honosním a není čím? Tak ho tam dáme, potom tu dřevěnou platformu. No jasný. Dobrá, to tak jo. Píš, teda vůbec jsem nevěděla, že to tady je, ale ten strom se mi tam líbí. A zároveň se nám tady bude mkli novej komplet jako oblečení. Ale jste jakoby armor. Ale sorry, že ti teďka přerušu. No. Dá se mi to, nebo slyším kachny? Já nic neslyším. Tak to já si tady uměst. Slyším normálně kachny. Dobře. Nebo labutě, když kejhaj. Mě by reálně zajímalo, jako, jak Maki jako přišlo na to, jako, že kejhaj, labu, no to je jedno. No, protože okay. Kejhaj. Jinak na dalším levelu na 34 se už budu mít ten revolver. Hele, něco tady po mně jde. Hele. Aha. Zároveň budem tady mít té. Vendo, nevidím. Ale asi jsem to zabila. Jo? Bylo taky jednoduchý celkem. Ale ještě něco po mně jde, já to nevidím. Na dva, na dva hity mečem. Jo, já to právě nevidím. Takový to už jsem měla, takový to, že už budu konečně vidět a najednou to za mě zase na něco jakoby plivlo. Takže prej, smůla market, nebudeš vidět. Dobře, no, já už jsem dal radši ten den, já jsem teda hlavně hledal ten cheat na to, takže... Hol, co se dá dělat. Jinak, co ten Stegosaurus? Jo, hodíme mu tam ty berísky zase. Aha, mám zkažený maso. Mám ti šetřit zkažený maso? Šetři ho, dobře. Šetři ho. Fakt ho budem potřebovat na ty narkoberís, nebo šípy. Protože no, pokud bychom chtěli teď dát třeba nějakýho dalšího dinosaura takhle jako brát, tak opravdu potřebujeme na to ty šípy, jak ty bez toho neuděláme. Jasný, dobře. No. Takže tak. Šetřím. Jo. Takže, a chceš se ještě tady jako proskoumat tady tu provincii, tady takhle? Jak chceš. No, když máš ten svůj meč a kasáš se, že prostě tě nic jako nezdolá. Tak můžeme, jestli chceš, můžeme se jít kouknout pro další ten iron, protože ten iron opravdu bychom potřebovali ještě. Ale víš, že ten iron byl strašně daleko. No vím, no ale jako třeba ho najdeme tady někde. Jo, tak se nám podívat ale na tuhle stranu. Právě mohli bychom se tady jim tak jako trošičku kouknout. Jako kukandu udělat, jo? Kuk. Ano. Třeba se tady... nějaký dva zabijí třetího. Koukám, no. Tak je fláknem a budem. Ne, ale jako co si budem, jako jestli teda ten na tom dalším levelu potom fakt jako budeme mít už teda ty palné zbraně, což evidentně asi budeme mít, aha, tak to bude fakt super, hele, pojď sem. Jo, na dva hity, čus. Ty, tak to se mi fakt začíná líbit, Maki, ten meč ti právě chci udělat, víš? Aha. Protože, ou. Takže tudy. Jsem se vykálel tohle... a... Lidi, tak tohle ten je krásnej. Kdo? Tohle ten velikej. Říká, tu mám mrňouse. Ten je fakt boží. Kde? Je ten barevnej? Jo, ten, no, co no, jinýho barevnýho. Jo, pardon. To je ten Diplodocus, krás. Jak jsem říkal na začátku, tak ten je strašně obří, ale... Něco do mě jde, něco obřího! No teda větší. Vážně po tobě jdou tři, asi. To jsou raptoři!
jsou mrtví. Já taky. To jako vážně? V pohodě, ono mě to k tobě zase portne, protože vlastně já jsem mohla dát postel. Dobrý, tady, pozor, ne, Maki, ne, ne, ne! Ty, já mám takový štěstí, jak svin, to si děláš legraci. Počkej, už k tobě běžím, já nevím, kde seš. Já, no on mě ten diplodocus odhodil až dolů. Já jsem umřela, umřela jsem tady. Seber si věci. Už a já se musím někudy dostat nahoru, ale ten diplodocus mě právě odhodil úplně až dolů, víš. Zmetek jeden. A fakt teda ten meč tím jaký udělám, protože na dva hity raptora, to je paráda. To je fakt super. A Maki nemluví. Jo, sorry, já si tady opravuju headku. Co to? Maki? Žmak, kde seš? Dole! Ještě vidím. Pojď sem ty zmetku. Pojď sem. 1v1. Ho, já ho dal? Zabu, jo. Ty krásu, ale to je teda ten veliký. No právě, a on byl level 4 zase, jako. No to je jako, jedno. Ale já čumím. Tady je to nějaký nebezpečný, Vendo. No já moc nevím, hele, tady nějaký mám černý shooter, ale to asi, ne, ukaž to je jenom, to se mi zdá. Ne, to není ono. Já nevím, jak se mám odsud dostat, no, trošičku, taky jako problémový to tady. To budeme muset nějak. Maki, problém je, nemáš vodu? Mám, chceš? No. Nemáš kaloty. On mě zničil zmetek, ale můžu se opravit, no. Takže asi rychle voda udělám. Jo. A je to moje voda, jo, takže. Takže ti jako mám vrátit pak? Ne, už mi bude asi k ničemu. Jo no. Jo, aha, já se s toho jednou napiju a to je všechno? Jo. Jak funguje normálně ten. Fakt super jako. Mě by rádně zajímalo, jak se dostaneme odsud pryč. Nevím, zkouším se prokopat, jestli se někam jakoby nahoru nedostanem. To bude zajímavý. Víš, protože to je takový zabarikádovaný. Dobře. Jako měl by to jít ale nějak obejít, ne? Jo, určitě. A teďka, sakra. Jo, tady. Jsem se sekla. Pojď obejdi to a můžu mít tady tu nahoru. Dobrý, mám to. Jde to nahoru. O, tamhle nějaký modrej. Co modrýho? Nevím, něco velkýho modrýho. Něco velkýho modrýho. Okay. Beru meč, kdyby náhodou. Oh, je to tenhle ten. Jo. Ježíš, tak ten má krásnou pastelovou barvu. Ale ty jsou, ty by měly být taky hodný, co tak jako vím. Jo, tyhle ty jsou. Ty veliký. A to máš tady modrý a růžový, jo. Kde je růžovej? No tady hned na tebou, ne? Ty jsi... Hat! Jo, je potřeba. Ty, já si teďka říkala sakra, proč mám jako to, tamto, chápeme se. Jo. Ty jo, hele, ale fakt jdem asi možná zpátky. Jo, jdem se kouknout na to tvýho stegosaura. Fakt ne, že ne, ale teď jsme dneska, jak jsme rozkoušeli ten meč je perfektní a už se přestávám divit, jak to, že ty lidi to začíná bavit. Když mají meč, tak je to jednoduchý. Dobře. Ale jako fakt? Jo, já ti věřím. Tam nejdu. Co tam je? Tak. Dobře, tak to obejdem. Toho ptáka. Uděláme někdy jindy, protože já mám čtvrtinu života. Dobře. A hlavně jsem hlase žíznivý jak svin. Takže si... No a musíš mi pak dát tu lahev. Jo a já jsem si... unavena. Já si jenom říkám... Ne, raptoři, sakra. Zase? Jo, kudy máme jít, tady tudy? Já nevím, já myslím, že jsme šli tudy. No, myslím, že taky. Jo, tady je Stegosaurus. Dobře. Tak schválně. Já už jdu, já jsem strašně pomalá a mám strašnou žízeň, Vendo. Já taky, ale... No ale já jsem ti dala svůj ten. Já vím, počkej, tak já mu dám ty narkoberries a běžíme k vodě. A nebo ty běž rovnou. Tak než tam doběhnu, tak ty už budeš zpátky. Jeha, jsou tady dvě ty hodný. Jedna ty... fialová, jedna červená. Chci si je pak taky ochočit? Můžem. Čím víc, tím víc. Je, tak ne, jsou tady dvě červený. Oho, a tamhle dokonce ten zase. A jedna je černá, druhá je zelená. Počkej, možná jsou dva ty zase, parasaurové. Hej, tak teďko se mi to tady fakt jako to místo, co kde jsme, tak se mi to tady... Jsem dehydratovaná, Vendo, začíná líbit. Já tam už jdu, ježišma, co tady zase zademe, to nějakýho oviraptor. Tak pojď sem ty zmetku. Na jeden hit. A to je to level 11.
já vím, že to je pro vás třeba lidi, co teďkom to sledujete, tak pro vás to třeba je ten mizerný level, ale pro nás je to dost. To je tak, fakt. Pojď, napijem se. Tak mi dej, vyhoď to. Jo, bych mohl. Tak ne, já už si to vyrábím v pohodě. Dobře. Hele, čauko. Samec. A tam nahoře? Co to tam bylo? Hele, a tady další, zase zeleno. Zelená. No, právě chtěj docela dost. Samec a tady, co to tady bylo? Já jsem myslela ty malý. Jo, takhle. Jo, to taky. Hele, prase. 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 To je jedno. A jdem se podívat na toho svýho. Vendo. Ne. No. Fajn. Zrovna když to budu... Můžu se nějak vyhýlovat. Počkej, jde pryč. Buď ticha. Pryč, buď ticha. No. Miminko, no. Jak se mám vyhýlovat nejlépe, Maki? Nevím, masem. No, maso mám, ale... No, dobře, tak... Jo, tím to jde celkem. Žeru maso jak sviň. Běž pryč. Hele, půjdem po něm. Asi jo. Zabijeme ptáka. Na a končíme. Na dnešní konec videjka. A... Pomstíme se, protože jsme tady předtím toho tamtoho podělanýho ptáka taky měli. A víš ty, co, jak to uděláme? Započneme to tím, že vezmu do ruky luk a šíp. A začneme po něm střílet. Mám taky? Jde po mně. Nejde po mně, ale jde přímo do mý rány. Takže střílim? 3, 2, 1. Teď. Jdem. Počkej. Aha, ok. Tak pojď sem ty zmetku. Já ho nevidím. Já jsem mrtvej, je to level 15, Maki. Do prdala, už to jde po mně. Vážně? Tak já budu taky mrtvá. Víš, je super. Že jsi úplně zase někde v prdali? Jo, nevím proč. Protože to nemáš spacák. Ale já jsem si ho dělal. Ok, dívej, to teda tady končíme. Zkusíme to nějak zvládnout a dopravit se zpátky domů. A doufám, že se vám to líbilo a uvidíme se v dalšího videjka, co budeme vědět, takže se mějte krásně a čus. Čus.